Volby otevřít. 1 cel. Knihovna. 2 cel. Knihovna. Vyhledat. 1 cel. Název. Levé tlačítko. Ok. Autoři. Levé tlačítko. Ok. Pravé tlačítko. Zrušit. C. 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 R. R. I. I. S. T. T. I. I. E. Dosažen konec textu. Christine. Výsledky. Christine Agarha 18 oříšků prohlousknutí 1 celkem 11 levé tlačí. Dalších 20 výsledků. Výsledky. Christine Agarha karty na stole 11 cel. Christine Agarha mrtvá knihovně 12 celkem 30. Podrobnosti. Stáhnout 1 celkem 11 levé tla. Autoři. Christine Agarha 2 celkem 11. Název. Mrtvá knihovně 3 celkem 11. Žánr. Detektivní 4 celkem 11. Anotace. Klasická detektivka anglické autorky popisuje a rozebírá případ vraždy mladé dívky v uzavřené společnosti anglického maloměsta. Jako detektiv vystupuje knize milá, zdánlivě naivní, ale ve skutečnosti velice bystrá postarší slečna Marplova, které se záhadu podaří vyřešit pomocí zdravého úsudku a znalostí běžných lidských slabostí. 5 celkem 11. Knihovna. Knihovna digitálních dokumentů 6 celkem 11. Vydavatel Odeon 7 celkem 11. Rok 1983 8 celkem 1. Rozsah 178. Velikost 115 000. Klíčová slova nevedeno je. Stáhnout 1 celkem 11. Vyberte z archivu mrtvá knihovny TXT 1 celkem 3. Levé tlačítko. Ok. Pravé tlačítko. Zrušit. Načten soubor mrtvá knihovny. Levé tlačítko. Volby. Název. Mrtvá v knihovně autor Agatha Christineová nakladatelství Odeon 1983 stavby.